Dneska je to 5 dní do Vánoc, 5 je jedno z mých oblíbených čísel. Týno. Co chceš zase? To, že 5 je jedno z tvých nejoblíbenějších čísel, to neznamená, že by ti měla vycházet z matiky. Co ti je do mých známek, Tyme? Radši zales nebo víš, co budeš dělat? Tak já radši jdu. Jo, děláš dobře. No a můžeme pokračovat v tom, čem se skončili. Snad mě vidíte aspoň trošku. Tu soutěž, o které jsem mluvila minule, možná z vás hodně lidí neví, protože vám nešlo video spustit, tak bych udělala až po Vánocích asi. A to je, že bych vybrala 3 lidi podle random čísla, jak to je na těch stránkách, kde to najde to random číslo. A prostě podle toho bych vás nějak vybrala a poslala vám nějaký menší obrázek, jako vám třem. Tak jo, nebudu teda kecávat tady venku, protože mi začíná být trošku zima, sice není sníh, ale to nevadí, no, nevadí. A zhasla mi ta prskavka. A přesuneme se rovnou na video. 5 obrázků. Takže vítám vás opět. Opět vás vítám v mém pokoji, snad tam jsem vidět, a jestli ne, tak asi nevím. Nevím, co budu dělat, asi to bude blbý. Asi to odpovědě. A jelikož v minulém dílu to nešlo spousta lidem spustit, tak jsem se rozhodla i tento díl pojmout vánočně, protože za 5 dnů jsou Vánoce, kdo z vás nemá dárky, ruku hore, kdo z vás má skoro snědený všechno cukroví, hoře. Tak já už to nebudu zase dál kecávat a jdeme na to. Takže první obrázek tu máme Jinx, takovou vánoční jsem jí trošku udělala. Stromečkem.
tady máme. Dárek, který se tulí k vánočnímu stromečku. Nevrátí na to, abyste se koukli na tohle video a čau u dalšího videa!